Už se to začínalo rozjíždět všechno. Já jsem fakt špatný polikač. Zapomněl jsem se. Jako se. Oh. No, já mám unboxing spolu. Dobře. Kalendář, začala jsem si všechno plánovat a rozepisovat, takže teď jsme měli být už 20 minut ve fitku. Dneska budeš hlavní hvězda videa. Jsem jako Sergej Barakuda. Jo. Takže přátelé, jela jsem vyzvednout, tady vzadu máme obrovskou bednu, jsou to vzorky na focení, tady ta blákovky jsou dokonalý a už je máme tady, nemohla jsem se dočkat. V poděli jdeme fotit, teďka je pátek, takže jsem jela vyzvednout na Černák a teďka jedeme do tisku. V tuto chvíli je venku celé video o tom, jak vznikla značka, jak vznikají teplákovky a je to takový, tak jako hezky zpracované, takže pokud jste ještě neviděli, byste se na to podívat. My tady jdeme teďka natočit jako do toho videa, ale zároveň prostě jdeme zkompletovat ty teplákovky na to focení pondělní, na který se moc těším. You know I got it. I pull up, I come round, make my rounds, it's my town. You know I got it. Ayy. When I'm round, they shh now, what's up now? This touchdown. Like, ayy. Niggas from city be hating them niggas, don't show me no love. It is what it is, cause I'm brushing my shoulders, walk off with a strap. Já se kapacitně pokusím něco sníst, protože cestou do tisku pojedeme do fitka. A já jsem nic nejedla ještě, kromě snídaně, takže... Díky bohu za krabičky. Já úplně miluju, když Betty brzdí a dá přeze mě takhle ruku, abych náhodou nespadla. My se teďka chystáme do tisku, aby jsem vám ještě ukázala, jak se tiskne na všechny ty trička, jak se tiskla limitka, jak se tiskly všechny záda a i imprint. Nevím, jestli jste si toho všimli, ale pokud doma máte věci, já jsem to nikde pořádně nefotila a neukazovala, ale vlastně místo toho, aby jsme dávali cedulky dozadu s velikostí, tak to tiskneme. Je to z toho důvodu, aby vám to nevadilo nějak vlastně vzadu na tom krku, aby vás to neškrábalo, nemuseli jste to odstřihávat. Tak tam máte, jak se pere, na kolik stupňů, velikost, složení. Plus tam máte takový vzkazík, takže pokud máte doma tričko nebo cokoliv, tak se dozadu podívejte, co tam je napsané. Jsme tady. Vidím tamhle doma dole Tomáše, to tam předělává, takže mu zavoláme. Už mě vidí. Ahoj. Manželka je doma. Ona jela nakrmit Meloje. Ty krása, tady to vypadá. No dobrý, tady je mnohem víc prostoru hnedka. A to jsem dali do poličky. Ty seš neskutečný frajer. Tady už to vypadá jak u pracantů. To je všechno, toto je ta kabinka, to se těž robí. Jasné. Jo, ty to máš nadepsaný aj, ty jsi neuvěřitelný. Ty prostě víš, co děláš. No tak mám 40 rokov. Je. Kolik je? 20.04 opouštíme prostor teprve. Ale máme to všechno naměřený, takže Tom zítra jede kupovat sádrokartony, že? Přesně tak. Přesně tak, kupovat sádrokartony. A podstatné, ano, ostatné materiály. Já se tady zítra taky budu stavovat. No a už se to začíná rozjíždět všechno a vypadá, že to fakt stihneme. Já jsem byla trošku skeptická, ale bude to dobrý. Co? Prekérka. Ah. Hele, já jsem se teďka dala do vlogování.
Tohle to je zásadní, jo, na to čisto. Tak, lidi to prej, lidi se prej dotáčí při mnoha různých situacích. Tohle je zrovna jedna z těch horších. To se a chytal mě nějaká rostlina. Tohle jsem cvičila. To je náročný. Takhle vypadám. Dobrý den. Já hodím na tohle krabicu. Počkej. Moc tě miluje, maminka. Moc tě miluje. Ano, počkej, počkej. No, dobrý den, dobrý den. Já to všechno natáčím na kameru, jo, ale teďka přijela kamarádka a já jsem zrovna šla dolů a říkala jsem si, že poprvé točím vlog a na nic nezapomenu. A já jsem zapomněla točit, že je tady Klárka. To bude točím vlog už celého víkendu, víš. Kdo tady je? Já. Já vloguju celý víkend, víš. Všichni máme radost. To je to sluší. Víš, zrovna teďka jsem v shapeu. Sešli jsme se tady jako granele. Melis přešla přeparkovat a už běží, tam už utíká, hele. Pojď. No dobré. My jsme se vítali, jo, takže budeme koukat na Love Island. Já tady právě ukazuju tou kolekci tepláků. Bo ty nemusíme, ty nevadíš. Ale proč? Buď se prostě. To je teda kvalitka. Nenavidím jeho. Wow, ještě. To je lepší. Ani tím, ale trojúhelník z Gáby neskončil. To by to už nepovedal. Kámo, zachoval jsi se jako sráč, jako ne. Zachoval jsem se. Jako sráč. Zachoval jsem se. Oh dobré, ty. Čurat? No, byl já už čurat. Tady se mnou, jo? Ladí to? No, jo, Před barákem. Můžeš? Učíme padzí? Můžeš padzí svám kratulé. Jo. Rumba. Chcete talíři podat? Oh. Díky. Tak jest to iTravel. Nemá hlada, chtěl bych se všetkým objela a všetci ho mali radí. Prosím. Tím pádom se neprojaví. Ježiš, jak to vypadáš? To je maska? Jo. Jo, chci taky. To je naši. To je avokádo. Ty jsi avokádo. Já si dobili zuby. My máme teďka nově kombinované bělení, jo? Což znamená, že týden bělíte doma, nebo pět dní bělíte doma, Potom jdete do ordinace. Potom máte ordinační bělení, ano. To nás čeká vlastně v neděli. Pak ještě další 4 dny dobilujete doma a měli byste získat trvalý výsledek. To mu bylo také ještě teď. Dostanete takovýhle nosiček, který běžně se dělají s otisky. Tady je to trošku na jiné úrovni. Tady normálně vám oskenují zuby a díky tomu se udělají tady ty nosiče. Tak za 3 minuty a nemusíte se tam dusit s pastou zuby. Jak se říká. Kdybyste se divili, že mám na jednu jinou kvalitu obrazu, tak je to kvůli tomu, že jsem vybila baterka do kamery a nabíječku mám v autě. A bojí se tam jít. Takže tam půjdeme spolu s Betinkou. Já jsem takový ochranář. A já teďka budu Trošku vypadáš jak Šrek. No. Jo, ne. Ty dostanu a vyspůjdu. Ty.
Náš rodinný večer skončil a my si jdeme šupky dubky do pelíšku, protože zítra nám jdeme do fitka. Ještě, ukáž. Jenom zůstává tak, ne? Tak já budu dělat. Ukáž, počkej, počkej. Na kole pojedeš takhle? Jdu vám ukázat, jak se čistím obličej. Základem je nadat si tohle, abyste neměli od toho vlasy. Nejdřív nic jiného jsem nečekala. Já prostě mám bílej obličej a někdy se mi neopálí. To vypadá prostě, jak kdybych měla na obličeji paštiku, ale přitom to jako sedí ke zbytku mýho těla. Víte? Lidičky, my jsme se teďka naučili papat vitamínky před spaním. Tak se lehnu a čtu zajímavost, jo? Takže první... Je to bomba. První webová stránka byla spuštěna 6. srpna 1991 a byla vytvořena Timem Bernsem Leelym, který je považován za vynalezce World Wide Webu. Můj věc. Lidičky, bez toho bych zimu nepřežila, protože moje imunita bez vitaminů je fakt strašná. Takže jenom díky tady tomu přežijem. Tak teď se těšte, lidi. Já jsem fakt špatný polikač. Prosím, nejdu polikání prášku, ale i přesto se snažím, takže... Tohle ty dva jsou nejhorší, ty se rozpouštějí. Tam přichází ten kámen úrazu. Tyhle už jsou dobrý. Tak to už je trapný, to nemusím natáčet. Ale víte, co je špatný? Co je fakt hodně blbý? Co bylo? že prostě vždycky, když zapiju tak večer ty prášky, tak musím fakt hodně pít, abych to zapila. A ráno se vždycky probudím a potřebuji strašně moc čurat. To je všechno. Tak dobrou. Dobrou. Dobré ránko! Ještě se ukloň. Jak ses vyspala, má paní? Do růžové. Jdu si udělat kafe a... Jsem taky kafe. Potřebuji říct, co bych si měla spíš dát. Co? Hlasujte v anketě. Jdeme do posilovny. Nemám chuť na to snídaně, co tam mám. Protože prostě nemám. Mlačko, abyš tady to video uvidí. Ale až... tak ať hlasujou, co jsem si asi dala. Takže buď jsem si... Hlasujte! Dala jsem si buď saský jogurtík s borůvkama. A nebo jsem to hodila ten flapjack. Lidi, chtěla bych vám říct... No vlastně asi nechtěla, protože... Tak je komu. Jestli vykoupíte tyhle flapjacky, tak si mě nepřejte. Jo? A to jsou nejlepší flapjacky na světě. Vystáce už jsou lepší. Ne, tyhle. Takže co jsem se asi tak dala? Co si mám dát? Petinka mi říká, hele, mohla bych ještě říct něco do vlogu? Vím, že vás to možná vůbec nezajímá, ale mě to nezajímá. Včera jsem byla nucena objednat vysavač z Alzy a už tam na mě čeká venku. To jsem vám chtěla jenom říct, tak jo. A já mám unboxing spolu. Dobře. Máš klíče? Jo. To je strašný smrt. Chtěla bych říct, že jsem naštvaná. Protože teďka za náma byl nějaký pán. A říká, asi nejste registrovaní sousedé. A my, no nejsme, ale
Tam se na vás stěžují, že máte venku před dveřma pytel a že tady smrdí z toho celá chodba. Přitom my starce hodbu stěžujeme, že prostě... Ale hlavně počkejte, abych to jakoby urovnala nebo dala na správnou míru. Tak, když dáváme něco ven, jako ty odpadky, tak to jsou většinou prostě jenom třeba prázdný jako flašky, nebo takhle je to prostě v stažci, že tam nedáváme nikdy jako nic, co by tam muselo smrdět, nebo mělo smrdět. Jo, ale prostě... Ale prostě samozřejmě byli jsme první na ráně. No hlavně jako, že to mají to prostě na svý, můžu to na svý, takže to mluvíme, ale přitom prostě smrdí celý vod. Vedete do výtahu a smrdíte tam, když se něco chcíplo prostě. A to, jo, a to není problém, takže já se přihlásím na sousede a půjdu vám pěkně říct, ať se kurva začnou vonět, protože to je fakt vůbec. Takže to mě teda pěkně naštvalo, pěkně mě to nakrklo. Jdeme do fitka. My tady máme takovouhle bránu. A máme od toho čip, jenomže já jsem první týden, co jsme měli ten čip, tak já jsem ho prostě utopila. Protože jsem si nechala kelímek od mekáče, od koli, trošku protekl a měla jsem tam v tom čip a prostě jsem ho utopila. No a už tady bydlíme rok a nebyli jsme schopni vyměnit baterku od toho čipu. Ty jsi nebyla schopná vyměnit, když jste posílala. A hovno. No jo, jo. Je 10.40 a právě se chystáme do fitka. Trošku jsme museli s Pinky Linky deal, protože včera jsme prostě šli spát hrozně pozdě a potřebovali jsme se prostě vyspat na to fitko a na dlouhý den. Teďka jdeme do fitka, řeknu vám můj plán, mám to rozepsaný v kalendáři, začala jsem si všechno plánovat a rozepisovat, takže teď jsme měli být už 20 minut ve fitku. Teda 40. Tak máš trošku fora, no, vždycky. To nevadí, to nevadí. Takže fitko prostě trošku posuneme. Od jedné hodiny tady mám napsaný, to moc nestíháme, ale prostě to dáme třeba od půl druhý, jo, nebo od dvou. Mám tady napsáno předělávání skříně, protože dneska... Ještě musíme pro vysavač. Jo, ještě musíme vyzvat vysavač. Jenom rychle. Dobře. Ale dneska je ten den, kdy prostě, jelikož se v tom bytě nevejdeme, jednak si musíme vyházet skříň a musíme dát spoustu věcí na Vinted. Pak je odvezu mamce a mamka tam postupně hází. Dávám aj do popisku videa odkaz na můj Vinted. Kdyby se nám náhodou nedala, tak mi to napište do komentářů, já vám to tam hodím. Budeme třídit celou skříň a nosit si věci za sklepa, který budeme taky třídit a všechno dáme na Vinted a to, co fakt jenom nosíme, tak to se tam necháme a vyměníme si sezónní věci. Tak, potom kolem 5. hodiny 5. 6. bych se měla zpívat na prostor, protože už tam budou dělat věci ze sádrokartonu a chci tam je uklidit, jelikož to tam vlastně odtamtud sundovali různé skřínky a všude tam je dřevo po zemi a je tam prostě bordel a pak jdeme na party. Jak se těšíš? Tak. Jak? Bude to dobrý. Já se těším, já pojedu asi, baka hovno, pojedu asi víc dneska ruce, protože včera jsem se dala doma, tak jsem si dala jakoby spodek a asi se to trošičku jakoby přepískla, protože jsem to chtěla udělat jakoby rychle a no. Přátelé, napočím vám trénink, ale tady jsem nesměla točit s kamerou bez povolení a já jsem se samozřejmě nezařídila, takže jsem se zapět na telefon, natočím to telefonem. Bude to trošku poletá, ale aspoň vám ukážu, co slyšíme. But with everything we've been through, you've been to, you've been one sided, you've been solid. No, I had to see a lot before I got it. You really witnessed a nigga climb from the trenches. I know they wouldn't put you at a height, I do admit it. Like eyes when you said so, I feel it how you feel it right now. Been thinking about what it's taking next. Wanna run it by you, send a text, I know it's late. Every time I shoot that shot, no, I net it. I ain't stressing, I ain't worried about the pressure. It ain't nothing, I've been vetted. This testosterone in your section, know you ready. Need you to drop that pen, let me slide in my presence. Let me lock it in, I bet you never regret it. I can show you some things you ain't ever seen, so you won't forget it. Hey, no comparison. You anything but regular, it's evident. You my healer, you my medicine. You knew me before I knew me, you really been for me ever since. Never lost sight of what we trying to make it. I been trying to get ahead of it before I go. Crazy all of the places that his life will take you. Lately I've been wanting to make it last forever though. I need it from you. I want your company. I'd be more comfortable if you stay with me.
put it down for you. Let me spend the time on you. Let me spend the time. Hotovo! Dneska to bylo velice náročné. V kolik jsme se měli? Pozdě. V 10.40 jsme se měli, ve 10.50 jsme začali cvičit a je 12.50. Dvě hodiny. Dvě hodiny, teďka jedeme domů, mezi tím ale ještě musíme vyzvednout ten vysavač. Jedeme rovnou do solárka, jedeme domů, vysprchujeme se, začneme předělávat asi skříň. Jsem baby. Já jsem tvoje baby. To je moje láska, ta moje baby. A to taky Eta, ale teď jsme měli totiž Etu a ta byla úplně na hovno. Ale to by mělo být dobrý, fakt to mělo mega dobrý hodnocení a má to vydržet 40 minut jakoby v kuse. A je to na všechno jako. Tak jsem to teda tady vybavila tady z té kradece, aby jsme se nadržovali. Takže, první, tady máme tento kousek, jo? To je hlavice. To je hlavice. Dál tady máme tělo, jak se říká, jo? Tohle to bombolí. No jo. Jo, tady to má takhle, jsem právě říkala, že to je super. Takhle zacvrkneš. Jo? Pak udělám. Tady je. Nevím. A tady je. Další nevím. Další nevím. To je na nabíjení, ty maglko. A jo! Holka popletená. Holka popletená. No a tady to je na nabíjení, takže teď musím zapojit dovednosti skládací, které jsou na bodě mrazu. A složíme to. A tohle bych třeba mohla zvládnout. Tak jo. Tak já se vám ozvu, až to bude složený. Dobře. Písalové. Písalové. Vždycky prdělkové miláčce, Štěpánka mi jde barvit obočo, protože už jí o to asi tak týden prosím, tak už konečně je to. Takhle je proces míchání barvy. Dá se tam tohle, barva, a míchá se to ve skleněné nádobě, že? Tak, možná uděláš mi i pihy, nebo na to nevíde? Vyjde. A uděláme i pihy! Pihy, protože jste si o tady to hodně psali. Dělám to refektosilem, jo. Je potřeba aktivátor. Lepší je ale ten krémovej, než tady ten vodovej. Je to vlastně úplně jedno a míchá se to jedna ku jedný, ale ten krémovej se lépe rozpracovává. Plus barva, já používám tady tu trojku. A ptali jste se, jak dělám to ty pihy, že zvládnu udělat takový malinkatý ťupičky. Figl je v tom, že to nadávám úplně stejným štětečkem jako vlastně to obočí, ale ten figl je v tom, že to jakoby nandám a nechám si tam takovouhle šťopičku, takový ocásek, který vlastně dělá úplně malinký ty tečičky, jo. A základ je, aby se udělal několik možných nebo několik různých velikostí. Hlavně mě to vytištěnou pleť, nebo jakože ať nejde máte nějaký krém, nebo... Jo, ideálně třeba ještě i tonerem, pokud to předtím úplně vyloženě nečistíte mycím gelem, tak třeba tonerem, aby se ta pleť odmastila. Teďka ty pihy tam necháváme vždycky díl, aby se to pořádně chytlo, protože já to mám ráda prostě, když je to jakoby trošku víc, že? Mhm. A když
Nedej bože, ty už jsem taky stalo, viď? Že jsme to tam nechali hodně dlouho. Tak to nerem to... Tak to ne, jo. Tak to můžete to nerem, ono to pak tam máte už méně vidět, nebo prostě krémem. Když to dáte krém, tak ono to se to zemní. Takže si krém vykejte, že to bude třeba výraznější, protože bude si přestala potom krém a... Jo. Ale já to jakoby takhle bych to klidně ráda nechala, no. Mm. Kala, jsem to tam trošku jako vědí. My jsme to trošku zapomněli. Trošičku. Takže je to vajzlo. Počkej, já to nevidím. Ups! No, bomba. No, tak to se moc nevyvedlo, jak se říká. To je banger. Obočodan. On tam zoufalý výraz. A ty ale musíš drzet, no. Ano, musíš, tebe se to líbí, řekni to. To jsou ty pěhy samozřejmě ještě tmavší. Vrháme se na to skříň. Bety se nemůže dočkat, takže jdeme třídit. Jo. To je na prodej. Tam se rozhazuje. Ty kraso. Masakra věci. A je to co? To je všecko. A tohle z toho na letní kousky, které musíme uskladnit. A to vyhazujeme. Tak co? Jsem na vás velice pyšná. Ukážu vám, jak to tady teďka vypadá, jo? Takže zde mám všechny saka, taky ty košile, tady ty věci. Tady mám sportovní oblečení. Tady má Betty sportovní oblečení, tady mám já. To je jediný, co nosím. Nechala jsem si tak jenom to, co nosím. Tady máme trenky, spací věci. Tady jsou kalhotky, to ukázat nebudu, tam ještě pořád bordel. Tady jsou ponožky. Nahoře jsou věci na vzdufitka, ještě tady jsou pásky, spodní pádlo ještě nějaké. Takže pár mikin, co jsme si nechali, protože je budeme zaplňovat našima mikinama, takže tady víc nepotřebujeme. Tohle je všechno, co mám z kalhot. Chápete to? Takže já jsem přesně celou dobu tvrdila, že potřebuji kalhoty, protože nemám co nosit a teďka se mi to jenom potvrdilo. Zbytek jsem dala na prodej, takže potřebuji nový kalhoty. A tohle je všechno, co mám z triček. To jsou jediný moje trička. A to jsou věci na party. To je všechno. Vidíte, jak vypadá moje skříň, to je katastrofa. A tady má naše svetry, tady nějaké ty vestičky, košile a takhle. Tam má věci na basket. To jsou její trička a to jsou její kalhoty. Musíme jít nakupovat. Já akorát mám ještě jednu objednávku v Zaře. Tady máme trička s Levitate většinou, tady jsou ještě nějaké věci. Tady máme mikiny, tady máme tepákovky na focení a to máme všechno na prodej. Tady máme pár bundiček takových zimních, ale hodně zimních bund máme ještě dole. No takže my máme hotovo a jedeme na Smíchov, já si tam musím vyzvednout objednávku, a se zapadá po jedných kalhoty, protože fakt nemám kalhoty. Bundičky nevím, jestli prostě už... Jsme starý, ale jednak jsme se rozhodli, že nejedeme ani teďka nakupovat, protože nám došlo, že zítra jedeme na Smíchov, protože jedeme na Bělení, tak to rovnou zítra spojíme. A tak tady sedíme a říkáme, tyhle, nám se nechce vůbec nikam do centra, tak píšu holkám a holkám, že se taky nechce. Takže prostě už nejsme nejmladší. Dáme si víno tady, doma. Rozkupíš trošičku se věcí. Tak víte, jak se nám hrozně nikam nechci, tak to je pak začne pít. Hele, tak někam zajdem, ne? Na koukačku bychom možná mohli. Tak pohřeju, to je moje večeře. Prostě, Štěpanka rebulkinka. Takže lidičkové, včera jsme chtěli jít na party. Už jsme asi starý pušky, no. Už prostě to není, co to bývávalo a opět jsme skončili doma
u televize. Jako manželky po 20 let. Jsme dneska plné života. Další důvod, proč jsme nikam nešli, bylo, že jsem nechtěla moc pít, protože dneska, nebo teď momentálně jedeme na bělení, je 9.30 a já jsem nechtěla, aby nám Nikča, aby se nám z toho svých výparů opila. Zjistili jsme, že Betty jede špatně. Jsem strašně hlad, já potřebuji už něco kýdlu. Ne. Tady se dáme nějakou mňamku. Chtěla jsem vám ještě říct, víte, co je tady dobrý na tady té klinice Miles, to, že je to hnedka vedle OCčka, jinak je to na Smíchově, my bydlíme na Barandově, a takže to máme. A přijedete kousiček autem do OCčka, tak oni vám tady, jakoby, když tam jste na té proceduře, jste jo, třeba díl, tak vám prodlouží i parkování, díky, že mi je vidět. Jo, promiň. Ne, tak vám prodlouží parkování, takže to aj super, že prostě. A máš lísteček? Já mám. Bomba! Já to tady musím aj ukázat, protože to je tak strašně krásná klinika. Dobrý den! Jednorazové kartáčky, takže si nemusíte tahat kartáček sebou jako všude jinde. A tady můžete, tady je ještě fanky místa. To je pro mě. A tohle vysoké provazy tam nedosáhnu. Tak. To je bomba. Dneska budeš hlavní hvězda videa. Bety jde první, nebo dítě, když se tady u tebe napapám? Vůbec ne. Tak, tak dobře. Absolutně ne. Já jsem totiž stihla nějaký jídlo. Jasný. To se nepamatuješ, čeho šlo, co udělá. Tak mám. A udělala jsi včerejší díl? Ano, co na to říkáš? Drama. My jsme se teda taky viděli, ale proč se na to se dá koukat pořád okolo? Tím domácí. Řekl Sergej Barakuda. Sergej. Ještě o 50% to vytáhnem, jo? Na tom jdeš ty flíčky, vůbec se toho nebát, je to právě to, jak se ty zoubky. Jo, tohle to si myslím, že třeba do 2 hodiny bude jako zase v normálu, bo teď jak bude jakoby další dobu, kapu se otevřená, tak tomu to vůbec se jako vyskuší, tak se nám to pak vytáhne a ono to tam dá. Jednak můžu to dodělat ten den, co má. Jdeme teďka na jídlo a pak do Zary. My jsme tak rychle snědli, že jsme vám to ani nenatočili. Ani jsme vám nestihli natočit to jídlo. Kam jdem? Do Zary. Do Zary, do Zary pro šatičky a kalhoty. Lidičky, vyrážíme do města za Nelly, Hankou, Naty, Gabriel a Oťasem. Je tady! Jdem! To radši budu heartbreaker. A mám srdce, jako by to byl sport. Neptej se mě. Na body calm down. Dávno bylo moc. Ještě takovou hlavku. To radši budu. Ale děj, už tady čekám, není zvědavý na tvoje tanečky. To radši budu heartbreaker. Hele, už mi bolá. Prosím, znovu. Dobrý den, my uvěříme. Děkujeme. Jak svítíš. To radši budu heartbreaker. Mám srdce, jako by to bylo spolu. Dobrý jste na body count, dávno bylo moc. Tohle není flex. Jsem z toho spíš set.
koho tady mám? Ahoj. Co je zlato? Ahoj, můj život smrdí. Teď už mi jindy jste to. Lásko, ty se znáš v těch cestách. Podle navigace. Kumaki ne kumaki ni.